Tak já už velmi ráda tady u nás ve studiu vítám jednoho člena pražské kapely Metalcraft a tím je Junior. Já tě vítám, ahoj. Hello all heavy metal maniacs, yeah! A prosím tě, Junior, já to vím, proč ti říkají Junior. Říkej mi Žuňo, klidně. Ale tak osvětli to ty našim posluchačům. Hele, Junior je víceméně přezdívka, samozřejmě já jsem syn našeho bubeníka, takže to taky trošku tomu napomáhá. Jak proto to... jsem Žuňo a vzhledem k tomu, že jsme oba Martin Linhardt, tak já jsem Martin Linhardt Junior. A jde to jde s tátou v kapele? S tátou to jde super, já nemám s tátou sebe menší problém v kapele, jako ostatně teda v ničem. Tak teď si asi potěšil spoustu otců a naopak si třeba naštval trošku i ty kluky mladý, ty syny, který prostě ti asi možná tátu budou závidět. Jasně, že... já bych měl být takový ten rebelský, co přijde a řekne rodiče mi serou a hlavně fotr, že jo, no bohužel takhle já to nemám a ani vteřinu svého života jsem to tak neměl. Jako. Tak neříkej bohužel, protože to je fakt super. Takže k tomu jsme se tak nějak dostali, vy jste metalová kapela, vy jste poměrně mladý, vy jste vznikli v roce 2014. Jo, a to jste tak? Se tak nějak jako dávali dohromady, že jo, pak vyloženě ve 2015 jste se ustálili, co vím, a hlavně vzniklo tří skladbový EPčko. Jasně, máme krátkometrážní EPčko, točený vlastně v Ponte Records v Mostě, který vlastně je úplně první počin týhletý party. My jsme teď taky v Ponte Records, máte nějaký zvláštní vztah k tomuhle studiu? Jasně, protože jsme tady máme navázaný kontakty na super lidi, jedním z nich je náš dvorní grafik Zdenda Lamásek, kterýho tímto zdravím. Točili jsme s klukama z Mostu z MS Production vlastně náš první videoklip na skladbu Get Up Noise. Hlavně vy s tímhle klipem bodujete, vy s ním bodujete v Czech parádě na televizi Rebel. Jo, je to tak, sami se tomu divíme, teď jsme dokonce bronzový snad. A když dá pán Bůh, tak se tam... Bronzový? Ne, stříbrný, to bylo... Stříbrný jasně, my jdeme takhle nahoru. No a když dá pán Bůh, tak bychom se tam mohli ještě další týden udržet. No určitě, já budu moc držet palce a nejen já, ale samozřejmě vaši fanoušci, který jak je vidět, tak jich je celá řada. Co pro ně chystáte? Tak, pro fanoušky chystáme videoklip číslo 2. Mm-hmm. Který by měl být trošku vytržený zatím z kontextu téhle party, protože se jedná o pomalou písničku, která je akustická a mělo by to být trošku něco jiného, tím pádem bychom možná i mohli rozšířit řady fanoušků taky o nějaký, který... Faninky, hlavně o faninky. Možná taky o faninky. No ne, taky většinou ty ploužáky, takový ty oplodňováky, jak my jsme jim vždycky říkali, tak na to se vždycky nachytají. No a to ženský. Já budu asi napůl ženská, protože já mám rád spoustu pomalých písniček. A jo, tak na tom vůbec není nic špatného. Ale s tím teda, že to je výjimka, fakt zase si pojedete nějakou tu svůj. Jasně, no není to žádná sypanice, jsou to akustické kytary a chraplavý zpěv, takže je to takový trošku jiný, než máme doteď. Zpívám to já, takže to nespívá náš frontman, ale je to tím pádem úplně jiný, protože je tam taky jiný hlásek. Jasně, já se zeptám tak, jako, že vy to nemáte moc rádi, ale přeci jenom. Tak máte teda, loni jste vydali třískladbový EPčko, teď tady budete točit taky klip tedy k té nový písničce pomalý. No a co dál, co třeba normálně klasický debutový úplný album? To chystáme až na příští rok. Takže v roce 2017? V roce 2017 a máme to zatím vypočítaný tak zhruba někdy jaro-léto. Mm-hmm. A to už by měl být opravdu plný disk, aspoň 10 stop, aby to za něco stálo. Já se ještě vrátím k tomu, k vašemu začátku, protože já vím, že vy jste příznivci Judas Priest, Halloween, Black Sabbath, takže taková no, ta jiné, klasika, samozřejmě. Mimo jiný samozřejmě. Nicméně já vím, že vy jste začínali a měli jste hodně covery, jste hráli, pak postupně tedy se nabalovaly ty čistě jenom vaše písničky, doufám, v roce 2017 budete točit nový, budou to jenom vaše písničky? No jasně, my určitě na velký CDčko nechceme cpát žádný covery. Covery u nás začaly tak, že to bylo na sehrání. Klasika, když jsme se potkali, tak si dáme něco, co všichni známe. A samozřejmě jsme zjistili, že reakce lidí jsou na to kladný, tak jsme je zahrnuli do svého programu. Dneska už samozřejmě máme vlastní skladby mnohem víc, že jo, ty už převažujou, ale pořád ten program obohacujeme o tyhle písničky, protože lidi to mají rádi a ty reakce jsou fajn. Já si totiž myslím, že lidi jsou hladoví po takovém tom klasickém, melodickém heavy metalu, který vy hrajete. Já to takhle nedokážu asi úplně říct, každopádně my ten old school máme rádi a proto se ho taky držíme. A evidentně to děláte dobře. A já bych se ještě vrátila tam, nebo sem do Mostu, kde my vlastně jsme, protože vy jste zrovna ten nový klip ke skladbě Get Up Noise, se kterým vy hlavně mimo jiný tady budujete, taky v Czech parádě, tak vy jste premiéru, vlastně vy jste ho představovali tady v Mostě ve Véčkách.
proč v Mostě ve Véčkách? Je ten klub plán nějaký? Už jsem to říkal, nejde ani tak o Véčka, jde o to, jak už jsem zmínil, Zenda Halamásek, náš dvorní grafik, není jenom grafikem, ale takový polomanažer. A vzhledem k tomu, že tady má dlouhý prsty, tak jsme se vlastně s tím nechali svíst a premiéra byla prostě plánovaná v Mostě. On se o všechno postaral a prostě udělal nám báječný promo k tomu a nebránili jsme se tomu a přijeli jsme se, máme to v Mostě rádi. A nebudete, nejste tady naposledy tedy. No jasně, že ne. Tak my se zase budeme těšit někdy a brzo. Čau, ahoj. Tak jo, čau. Metalcraft zdraví posluchače rádia Ponte Records. Let's